Iva versus Vojta. Dobré ráno Praho s Ivou Leckou a Vojtou Eflerem. Už 10 let s vámi. Iva, Vojta. Žena, muž, muž versus žena, úkol. Otevřít, přečíst. Já vám řeknu, co je to za úkol. Určitě bude stejně vytočený jako všechny jiné úkoly, které dostáváme, že? Pozor. Je to tady. Žmaja. Super, ukáž. Do 10 minut se dostanete na Václavské náměstí u koně. Do 10 minut odtud. Je zakázáno metro. Co? Tramvají smíte jet maximálně 3 stanice. To je všechno, co je tady napsáno. Ukážeme na kameru, počkej. Takhle. Je zakázáno metro. Aha. A tramvají jenom 3 stanice, jo? No. Já počítám a do 10 minut. Takže metro a tramvaj. 10 minut. 10 minut ke jo? Koni. A to jsme nahoře, no, aby ostatní, aby všichni věděli, jsme na Koruní 98, to je u Flóry, jo. Já už vím. Já už jsem teď spocený. Jdeme. Sice všude na červenou, ale čas je čas. Dobrý den, prosím vás, můžu vás požádat, hodil byste mě na Václavské náměstí? Jo, pojďte. Ježiši, vy jste tak hodnej, děkuju. Teď jsem doběh na Jiřího hospodě, brat. Trvalo mi to přesně 80 sekund, takže minutu 20. Odtud je to tramvají 3 stanice na muzeum, takže by to snad mohlo klapnout, teda když něco pojede. A zrovna jede. Tramvají to trvalo 3,5 minuty, takže 4,5, necelých 5 minut. A můžu tam pohodičku. Oh. Děkuju. Jedou pro Ivu, má infarkt. Jsem tady. Celkem 8,5 minuty. Kde pak je Ivanka, jdeme jí hledat. Pán, jestli tady někde... Vidíte to? Myslím tě, co... Jako můžeš mi říct, co tady děláš takhle brzo? Co bych tady dělala? Jsem si četla časopis, všechno modní trendy. No jak jsi jel? Já jsem běžel minutu 20 na Jiřák. No. Z Jiřáku jsem, jak dlouho? No, 3,5 minuty jsem jel tramvají, 3 zastávky. A teď jsem si říkal, mám času dost, tak jsem přišel Lážo pláže od muzea sem. No to byla chyba, ale Lážo pláže. Se zblázním. Jak jsi jela? No, autem. Jakým autem? Teď nemáš řidičák, jakým autem si jela? Jsem si stopla nějakýho pána u rády. Jak? Po mně jsem hodil. Takže se ale peníze si platila za to? Ne, zadarmo. To byl nějaký tvůj známý? Ne, prostě jel okolo, já se mávla, zastavila, svesně. Já bych jenom chtěla říct, že v pravidlech nebylo, zdůrazňuji, nebylo, že se nesmí jet autem. Víš? No, že jsem si zase, co? Poradila, že jo? No. Tak, pozveš mě na kávu? Iva Lecká a Vojta Eflér. Už 10 let s vámi.